Dobrý den, jmenuji se Aleš Horák a jsem obchodním manažerem společnosti Crofian.cz. Společnost Crofian je jednou z předních českých společností působících na trhu automatizačních technologických komplexů se zaměřením na kompletaci, testování, měření, značení a balení. V našich strojích dbáme na kvalitu zpracování, dostatečnou robustnost, kompaktnost, stabilitu a uživatelskou přívětivost. To vše v úzké spolupráci s renomovanými dodavateli technologií. U tohoto projektu zákazník požadoval vysokou zásobu dílů, přesnou manipulaci v náročném taktu při nízké zástavbě, přičemž splnění těchto atributů se nakonec ukázalo možné i díky kvalitnímu a ucelenému řešení Schneider Electric. Jmenuji se Kamil Hejda a jsem senior programátor ve společnosti SA Automation. Naše společnost působí na trhu jako systémový integrátor a dodavatel softwarových řešení pro výrobce strojů. V tomto případě jsme spolupracovali se společností Crofian na implementaci vhodného řešení řízení stroje, kde bylo potřeba skloubit dohromady požadavky na velkou zásobu dílů, malé zástavové rozměry a vysoký takt. Na stole bylo postupem času několik variant, ze kterých jsme společně vybrali jako vítězné řešení dvojici Delta robotů a další komponent z rodiny Pack Drive firmy Schneider Electric. Tento koncept nám umožnil soustředit veškeré ovládání všech částí stroje do jednoho vývojového prostředí, a to včetně integrované bezpečnosti a obrazovek pro operátora. Klíčovým prvkem bylo nalézt jednotlivé díly na jedoucím pásu, sebrat ty roboty a založit na příslušné místo. Schneider Electric má perfektně připravené řešení pro synchronizaci robotů s pásem a mezi sebou. Důležitými parametry stroje je tak založení 5 prstů za 3,5 vteřiny s přesností až 0,1 mm a celkový elektrický příkon stroje do 2 kW. Naše zkušenosti se Schneider Electric, jejich partnerský přístup k nám a široký rozsah komponent od relátek přes napájecí zdroje až po sofistikované řízení byly rozhodujícími faktory, proč byla zvolena právě cesta Pack Drive. Projekt s platformou systému Pack Drive, včetně dvou Delta robotů, byl i pro naši společnost zajímavou výzvou. Díky podpoře všech zúčastněných partnerů se povedlo celý projekt úspěšně realizovat. Tato zkušenost nás utvrdila o kvalitách řešení Schneider Electric pro oblast průmyslové automatizace. Těšíme se tak na další obdobné projekty.